Město Touškov je prvním městem nejen v Plzeňském kraji, ale v celé České republice, které bude nabízet městské elektrovozy pro sdílení s občany. Jedná se o pilotní projekt, kdy registrovaní uživatelé, tedy občané, si prostřednictvím kalendáře a rezervačního systému přehledně v chytré aplikaci PeopleCar zamluví auto na potřebný den, čas a dobu. Plzeňský kraj potvrdil to, že to je kraj, který jde vstříc inovacím, a já jsem moc rád, že město Touškov se rozhodlo, že bude to první, které vlastně vyzkouší to, jakým způsobem je to sdílet elektromobily pro občany, pro někoho, kdo prostě nepotřebuje to auto vlastnit a dokáže si třeba dojet k lékaři nebo na nákup a potřebuje to auto třeba jen na pár hodin týdně, takže pevně věřím, že se to osvědčí a že třeba takováto sdílená místa najdeme třeba i do budoucna v jiných městech a obcích v Plzeňském kraji. Vzhledem k tomu, že služební vozy město Touškov používá na kratší dojezdové vzdálenosti a díky vypsanému dotačnímu titulu na nákup elektrovozů se investice do nákupu elektromobilů jevila jako logický krok a sdílení vozů ještě povýšilo ekonomickou výhodnost tohoto rozhodnutí. Ta myšlenka toho sdílení přišla v momentě, kdy jsme si říkali, ano, my sice jezdíme po našem okolí, ale v úřední dny, jako je pondělí, středa, tak ty auta stojí zaparkovaná v podstatě tady na parkovišti a nevyužitá. Takže se zrodila myšlenka toho, že bychom byli schopni nabídnout ty auta na využití našim příspěvkovým organizacím, jako například škole nebo hasičům, tělovýchovné jednotě, protože ty auta nemají a rádi by třeba je využili pro jejich činnost. Takže byla myšlenka sdílet s organizacemi, která se nakonec rozvinula do sdílení s občany. Zastupitelé se rozhodli využít aplikaci PeopleCar, která umožňuje komunitám sdílet vozy bez nutného předávání klíčů. Má propracovaný a přehledný rezervační systém. Jedná se o službu sdílené komunitní elektromobility. To je služba, která je určená pro obce typu města Touškov, řekněme řádově 3 až 5 tisíc obyvatel. A vlastně ten základní princip spočívá v tom, že se jedná o sdílený elektromobil, který slouží v čase, kdy potřebuje, tak obecnímu úřadu, a v čase, kdy zapotřeby není, tak se ho mohou zapůjčovat ty místní občané, my tomu říkáme komunita. A vlastně ten vůz se dá vypůjčit a vrátit vždycky na konkrétním místě, který ty lidé znají, mají to blízko, a přes aplikaci jednoduchou, kterou si ten zákazník jakoby stáhne, registruje se, tak vlastně si může vůz kdykoliv zapůjčit, kde je ten vůz k dispozici. Pilotní projekt je zatím určen pro registrované uživatele, tedy pro občany města Touškov, a spustí se 1. července, kdy budou k dispozici 2 vozy. Do budoucna se počítá s rozšířením možnosti vypůjčky i pro okolní obce a možná i navýšením počtu vozů. Zaváděcí cena bude 100 korun za hodinu, s tím, že v plném provozu by cena neměla přesáhnout 150 korun. Žádné další poplatky ani servis uživatelé služby nemusí platit.